Takže, čau lidi, vítejte u nového videa. Dneska jsme tu z Minecraftu. Jak můžete vidět, survival číslo 3, jestli se nepletu. Byla menší prodleva, protože nebyl čas. Konec školního roku, chápete. A hrál jsem trošičku za kamerou, jenom jsem to tady vykopal. Jenom fakt trošičku, říkám. Ne trošičku, ale prostě nějaký obrovský barák, jo. Doufám, že ta kamera bude v klidu, měla by být. A dneska bych se možná vydal kopat. A zvětšil bych si čestu. Jo. Takže počkejte, třeba sem jí plátnu. Všechno, co budu chtít, jí sem. Torči. Asi může mít, když tak pro Irony. Jo, počkejte, já potřebuju tři masa. A dobře. Počkej, co tam bylo? Jo, dobře, může mít. Takže. Pardon. Teď půjdem dolů, branch mine. Hele, uhlí. No to vezmem až pak, protože si nechci ničit pickaxe. A dia. Doufám, že kvalita, no docela, ne, něco tam je. Teď se najem a jdem kopat. Takže. Kopeme. Jako nebudu celý díl kopat, chápete? Hele, redstone. Výborně, redstone, tak jako tenhle díl točím ráno, takže se nedivte, že to je nějaký divný hlas, chápete. Ty bloky tam zůstaly, to je tak nespravedlivý. No vidíte? Já vykopu blok a on se tam po 5 vteřinách, co tam vejdu, tak se tam objeví. Víte co? Máme jednu jednoduchou věc. Já teď přestanu kopat. Doskáču tam pryč. A mohli bychom začít stavět farmu. Protože já znám jednu automatickou od Pedra. Jak má tu legendární obrazku. Takže bychom to mohli postavit. Nebude ta legendární obrovská, to bude ta. Ta... Jenom jedno patro. A to by mělo stačit, protože já už jsem ji stavěl tak 3x, možná 5x. No, ještě kousek. Ještě kousek uhlí. Pak to bude super. Kdybyste napsal něco do komentářů, jako co mám já třeba v dalším díle, tak bych byl hodně rád. Protože si asi přečtu. Podíváme se, jestli je venku noc nebo to. Takovýho žrádla. Mi ubylo. Já potřebuji jídlo, tohle bylo moje poslední. A je noc. Oh fuck. Zombík. Tak čus.
No, ta farma by šla postavit v menším tady. Ale já nemám vodu. Ale ona je blízko. Shit. Creeper. Vidíte ho tam? Já radši jdu. Si zvětšíme barák pro zatím. Takhle. Vezmeme Berta. Počkejte lidi, za chvilku jsem tady. Dobrý lidi, jsem tu. Pojď. Ona je creeper down. Tak, creeper postarán. Pohoda. Proskoumám, co všechno tady mám. Rootum flash. No, to není špatný. Tam je voda. Tam byly šugry, tam jsou šugry. Tam to je vidět, tam jsou šugry. Já si dám kyblík a dojdu pro vodu. Takhle se dělá kyblík, jo. A jdu pro vodu. Zombie. No. Výborně. Máme vodu. Teď by šlo udělat mini farma. Což já udělám. No vlastně nešla. Potřebuju pistny. Oh shit. Pistny. Zkusíme vycraftit, co si na nějaký budu mít. No to jo, na nějaký jo. Já potřebuji ještě dřevo. Tak si to překraftíme. Takhle. Hop. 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 A hop, tak takhle. Jo, a kolik jich já potřebuju? Já budu potřebovat tak 4. Vezmu jich radši 5. A na tu farmu potřebuju ještě 3 vypečení. A udělám si 3, protože nevím teď přesně.
Jestli tu farmu znáte, tak napište do komentů, protože ona tohle je fakt známá. Počkej, takže hop. No, to jsem tam přesně neměla dát. Mak. Takže. Počkejte, jak to bylo. No. Takže. Už vím. Já si vezmám ty pistne. Takhle ne, takhle přesně ne. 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 Hej, co to je? Já si jdu pro sekeru. Tak si ji vycraftíme. Takhle. Počkejte, tohle bude dobrá farma, až se mi povede ji postavit. To nebude přesně tam od Pedra. Ale nevím, jestli bude taky fungovat. Když se tady navede redstone, udělám si páčku. Páčku, jak se dělá páčka? Takhle? Takhle. Ne, tak takhle to přesně bajt nemá. Takže navrhuju. Podívám se do Pedro knížky. A tu nevím, kde mám. Tu nevím, kde mám, takže farma do příště si na studuju. Jo. Do příště ji na studuju, takže ji budu znát na spaměť. Takže sem hodím jednu torčku. Takže si to takhle vykopem. Druhou torčku. A to je tohle necháme. Takže už jeden. A já bych se tady podíval k té vodě. A sehnal bych jídlo. No to je přesně dirt, jo. Hop, už máme jedno maso. Druhý maso. A nic, a ten ostrov je hodně pěkný. Podívám. No. No. Asi jako určitě se budem stěhovat, jo? Z Jungle Biome. A nechci mít ho nějak daleko. Nechci, se mi nelíbí. Tak já bych to asi ukončil. Dneska jsme z toho ač moc nenadělali. Do příště uděláme farmu, berte to takhle. Takže, počkejte. Pardon, tohle dělám asi celý video, prostě. Takže,
Doufám, že se vám tohle líbilo. Jestli jo, zanechte odběr, like a uvidíme se u dalšího videa. Ale ještě předtím dejte mi follow. Jo, dobře, nabíječko. Za chvilku budeš mi ptát. Dejte mi follow na Instagramu. Jo, Jan Moravec. To teď už hry Leos, jak jsem v Minecraftu. A jestli se vám tohle video líbilo, tak zanechte odběr, like a loučí se s váma Treos. Čau.